Bobika, ale tak máš už, mám si našel čajný svůj. Čajný svůj, bolo, celé existence je čajný svůj. Tak je má to výsledek, dá je má, dá je má třeba důvěř se tak, že je to výsledek, není to třeba svět, je to výsledek, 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 Gaugonari tamashi, Gaugonari tamashi, Gaugonari tamashi, Gaugonari tamashi,
ele é um daqueles que ainda mais aí, como está? Obrigado, cidade. Dá pronto. Agora cai, eu dou meu aí.